Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Hry do Dvor Warhammer. Zašel let's play za bestie. Já jsem vám sliboval. Co jsem vám sliboval? Jo, sliboval jsem vám, že trošku poskočíme. Poskočíme dopředu v té hře. A tak se také stalo. Naposledy jsme skončili snad u 208. kola. Jsme v kole 244. Nebojte, o nic důležitého jste nepřišli, teda kromě zničení Hochlandů. Je, bychom tady zapomněli háda. Háde, počkej. Had nemůže jít pod... Had nemůže jít s Teskou, to je zrada. On to musí obejít. No, zničili jsme Hochland komplet. Všechno jsme tady vyrubali. No, tak to je pozitivum, to je super. Ne, skutečně nebojte, o nic jste nepřišli, protože ty bitvy... Možná jedna bitva se dala řešit jakoby fakt bitvou, si to zahrát. Všechny ostatní bylo absolutně zbytečné řešit bitvou. Všechny jsem řešil automaticky. O nikoho jsme nepřišli, respektive já jsem dělal jsem takových pár věcí, které by v běžném videu byly nuda, a to, že jsem upgradeoval lehce naši armády, konkrétně hlavně Kazrakovou armádu, kde jsem odstranil, lehce zranění, kde jsem odstranil pár... Počkej, jsme ve skrytém táboře a oni se neléčej. What the fuck? Proč se neléčej, když jsou ve skrytém táboře? Jo, je... Jo, žádná z tvých jednotek nedoplní stav, dobrý. Měsíc. No. A, takže jsem upgradeoval lehce armádu, vyhodili jsme nějaký gory a ungory a nabrali jsme bestigory. Je to snad všechno pojmenovaný. Je rozlobený manželky. Ty harpie jsou docela k ničemu, jsem zjistil. Respektive mají vždycky velké ztráty, což je poměrně škoda. A jinak myslím, že jako dobrý. Změnila se i armáda Malagarova. Takhle, já jsem nedělal ani ty změny z hlediska jakoby kvality jednotek, ale z hlediska toho, že nastal měsíc temný předtím, už uběhlo mnoho měsíců, a ten mi dal možnost verbovat jednotky sice za víc peněz, ale za to zkušené, jo, s levelem třeba 2. Takže já jsem všechny jednotky, co jsem měl třeba, který měli, co jsem stíhl, ono to trvalo jenom 5 kol, takže co jsem stíhl. Takže jednotky, které měly hodnost nižší, nebo 2-5, jako 2 stříbrný, nebo tyhle ty bílo-modrý, nebo co to je, prostě 5 level, tak jsem je vyházel a naverboval jsem nový jednotky. Jak říkám, co jsem stihl? Nestihl jsem třeba tady ty minotaury a koňáky tady a rychlý a zběsilý, ale velkou část, některý byly jenom level 4, ty harpie konkrétně, a demonští pesani taky, ty. Tam to nabízelo jenom level 4, ne 5. Takže co se dalo, to jsem změnil. No, máme zase stáda, těch stád bylo, a ty stáda jsem vždycky poslal nějakou sebevražednou misi, respektive na oslabení větších armád, a pak jsem je dorubal svýma hlavníma armádama, protože jsem zjistil, že ty stáda člověk získává poměrně rychle, takže je takhle nějak, řekněme, obětovávám. No a my se blížíme k Brokelu. Já jsem se koukal, protože máme tady podmínky vítězství, a já většinou ty hry nehraju ve stylu splň úkol, já to hraju prostě tak nějak, jak se mi zachce, zlíbí, a dokud mě to hlavně baví. Jo, nějaký tady vítězství, podmínky, to mě nezajímá víceméně. Já si to většinou nastavím sám, jak to cítím, jak se mi to chce, jak mě to baví a tak dále. Ale abychom to jakoby nějakým způsobem uzavřeli, protože Zelenokošce jsme tak nějak jakoby neuzavřeli, že tam jsme si udělali ten vlastní cíl, ale tady bych to, řekněme, nějak uzavřel, protože jsme poměrně blízko už toho cíle, nebo toho vítězství v kampani. Takže máme splněno vyplnění 30 sídel, zisk z nájezdů, a zbývá nám pouze dobití Marienburgu a zranění Borise Ohluplného. No.
Já si teďka právě já přemýšlím, jestli půjdeme čistě jenom potom. Asi půjdeme čistě jenom potom možná. Respektive vezmeme co? Co najdeme cestou zničení frakce. Celá frakce. Kolik má sídel? Jedno, dva, dvě sídla. My jsme ho začali ničit, ten Marienburg, a pak jsme přestali a přesunuli se sem. Hele, my počkáme ještě ty kola, jedno, dvě, tři, abychom se doverbovali a pak na ně vrhneme. Tady ten Middenheim asi nebudeme řešit. Počkej, kdo, odkud je Boris? Z Middenheimu nebo od Ulrika? To si já mám ke neblahý tušení, že z Middenheimu. Tak možná bude potřeba rušit, jo. A... Uvidíme. Musíme hlavně doverbovat ty jednotky. Já tady šetřím přebytek. Kolik mám přebytek? 4. To je slabý. Já chci postavit ještě tohle. Protože to přidává zbroj a útok zblízka pro všechny jednotky. Plus 5, slušný. Peněz máme 100 000 skoro. Ale 10 přebytek je... No, snažím se získávat přebytek hordy, kde to jen jde. Bohužel ten měsíc mi příliš nepomáhá, protože... Často ty výhody... Jo, on chce, abych... Fuck off! Často ty výhody nejsou tak zajímavé jako ty nevýhody. Ty nevýhody jsou často docela drsný. Nebo se mi nehodí, takže... Jo, v rámci, když je tam přebytek třeba, nebo když je tam podpora toho růstu té hordy. 10 velení a nebo bestiální zuřivost. Přidáme si bestiální zuřivost. A jak jsou na tom naše armády. Takhle v podstatě probíhala ta kola. Jo, bych třeba... oni nemají ale hodnost totiž, no ani. Jo, teďka kdybych měl možnost a měl ten temný měsíc, tak ty zraněný já vyházím, vykopu a naverbu nový, že jo. Nebudu tady čekat 3 kola, než se doplně jim stavit, to je prostě nesmysl. Tady už je to doplněný. Ale budeme postupovat... společně, nemá cenu se rozdělovat, to je chyba. No vidíte to, tady třeba růst hordy plus 10, super věc, jo, potřebuju to, chci to, jenže nedoplníme žádný stav, což teďka taky potřebuju. Jo. Růst hordy 20 si nemůžu dovolit a všechny zraněné jednotky se plně uzdraví, ty vole. Jako v okamžitě? Jako v okamžitě, nebo jakoby... Nebo za ty 2 kola. Nic, ale tohle nebudeme zkoušet. Protože... No a co je tady dál? Bestiální zuřivost, OK, náklady na udržování to mě nezajímá, obrana v boji zblízka to mě trošku trápí, náklady na verbování to nechci, to je mi k ničemu. Takže pro mě teďka jakoby je nejmenší bolest tohle. Tohle bych chtěl z hlediska růstu hordy, ale nedoplním žádný stav a já mám 3 regimenty na tom blbě. No. Fuck. Máme tohle. Nic, ale... Počkáme ještě kolo asi, jedno kolo počkáme, ty harpě, ty mě štvou. Oni jsou vždycky tak zraněný hodně a strašně pomalu se jim doplňuje stav. No. Kolik? No. To vůbec se jim teďka za to kolo nedoplnilo. Vůbec, to bylo na 20... Pojedeme kolem brokelů, podíváme se, jestli tam někdo je. Je, víte co, já jsem zapomínal na háda. Hledajte se, had má už 21 a už je z něho docela dobrý agent. Vybil tam půlku agentů Hochlandu a půlku agentů Vysočiny. Takže to jako je slušný borec. Já je budu dávat oba do skrytýho, protože oni vždycky sem nalítnou ty jejich agenti a začnou mi drtit ty jednotky a začnou je zraňovat, což mi strašně, ono to sice jakoby mi to nějak extrémně neublíží, ale je to otravný, neskutečně otravný. Tak. To se pošleme tam toho. Uvidíme, jestli pošleme třeba na brokel naše stáda. Fakt mě mrzí věc, že
že se ta stáda, respektive, že se ty jejich útoky nedají nějak koordinovat. Ale Dalbert Magnus, není tady Boris. Brokel má slušnou obranu, že jo? Velkou. No Brokel kašleme. My Brokel nepotřebujeme vzít. Ten nás netrápí. Mimochodem ta bitva minule, jak jsem bojoval, jak mi zautočil na Kazraka, nebo co to bylo, myslím, že Kazraka. Tak já jsem pak koukal, a když si dáte takhle, to tady nebude asi vidět, počkejte, zkusíme to natočit. Když si kliknete na tu nepřátelskou armádu, on to tady není vidět. Jo, tak a ukážete na tu svoji, tak se tam ukáže šipka. A ukázala se tam šipka. Jo, že ta moje druhá armáda, Malagorova, byla v dosahu. To znamená, nechápu, proč v té bitvě nebojovala. To bohužel nevím, ale to je jedno už. Možná je tam nějaký detail, který jsem nepostřehl, to je pravděpodobný, ale je to fuk. Kašleme na ně, helejte se. Můžeme to vzít nějak skrz les podzemní chodbou? Jo, stezkou. Tady to můžeme vzít přes Sudenberg. Ne, půjdeme normálně, půjdeme rovně. Jsou docela pomalý ty stáda. Docela hodně pomalý, to bude trvat. Jo, takže... Prostě nuda, no. Teoreticky bychom to mohli nechat otevřený. Nemuseli bychom, oni jsou vyléčený skoro víceméně. Můžeme teda skrýt tohle nechat. Že bychom ho vylákali třeba, to asi těžko. No vidíte to, agent. Šance. Že bychom zautočili na Brokel. Můžeme zautočit na Brokel. To by nebylo vůbec špatný. Šance se naskytla. Můžeme ho oblehnout. Šleme naše velké armády. Tak. A zatím... Zajímavý. Mě zajímalo, podle čeho se to určuje to, jak rychle se vám postaví to oblíhací zařízení. Náklady na pracovní síly. OK, dobře, to beru. Ale proč je tohle město... Možná podle toho sídla, ne? Podle toho jakoby hlavního města, jaké vždycky... Podle té hlavní budovy, čím je jakoby pokročilejší, tak tím to možná trvá díl, tím možná trvá i díl tohle z toho a tak dále. To je jediný logický, protože teď jsem utočil na jedno takovéhle velké město a tyhle ty tři, nebo čtyři dokonce věci jsem měl postavený za dvě kola. A všechno bylo, tohle bylo jedno kolo, dvě kola. Okay. To tady vypadá. Dvě brány, jedna brána. Myslím, že jsme na to už kdysi koukali, ale to už si samozřejmě nepamatuju, že dvě brány, OK. To je něco jiného. To dáme takhle. Pokračujeme v obléhání. Naše stáda se přidají. Pokud se nepřidají, tak je pošleme sebevražedně zautočit na Dagoberta. Přidali se. Dagobert to asi nedává. No, my můžeme zautočit hrubou silou. Počkáme minimálně na ty obléhací věci, to každopádně. Mohl bych zautočit automaticky teďka. Nevím, říkám si, jestli nedáme nějakou bitvu třeba aspoň. Budeme čekat 4 kola, pak můžeme 4 kola počkat na to jejich vyhladovění, že jo. Dobře,
50% ztráty jsou bomba. To je neskutečná věc. Dha drtič kostí je náš bojovník. Já jsem mu teďka dával trošku obranu, ale dáme mu ještě síla zbraní. Jsme trošku vylepšili jeho obraný typ minule. Já zase zapomínám na háda zase. Žádná z tvých jednotek nedoplní stav na 6 kol, to je docela blbé, to bych docela potřeboval. Teďka bestiální sklony by mohly být docela dobrý, pohyb po kampani nepotřebuju, takže to beru tohle. Zapomněl jsem zase na našeho háda. Jak já s těma agentama nikdy moc nehraju, tak na ně zapomínám furt, to je hrozný. To je hrozný. Tady se chystá nějaká armáda. Kargare, dostaneš úkol. Myslíte, že ho potřebuji já osobně zničit v bitvě, nebo stačí, že ho zničí stádo? Což zůstane, protože při tom oblíhání stejně nebudeme schopni použít celou armádu. Všechny tři armády, vždycky myslím, že tak 2,5 armády se dá použít, ani ne. Takže tam je o něco větší, o jeden regiment větší, tak ho pošleme na Borise. Okej. Obléhání, to bude honíčka trošku s Borisem asi, spojenci vytáhli, dobře, brutální, jasně. Potřebujeme zabít tohle šmejda jednoho. Pojď, smlsni si na něm. Háde, kolik máš? 63%, to bys mohl dát, ne? To bys mohl dát. Úspěch, háda jsme vycvičili, hele. Háda jsme vycvičili, trvalo to teda, bylo to bolestivý. Co je to značka, to je praporec nějaký? Praporec, jasně. A byl na tobě. Ale budeš. Změť praporců tady, Malagor, ne, jo, on je tady kazera. Okej. A nebo počkáme, hele. Ne, opravdu, nemá to cenu. Ty tři kola, co teďka, já bych vám dopřál bitvu, já bych vám strašně rád dopřál bitvu, já bych si taky rád zabojoval, já už jsem to dlouho nebojoval, ale prostě je to nelogický, je to zbytečný, je to hloupost, jo. Tři kola, který počkáme na to, aby měli 50, nebo 4 možná, aby měli 50% ztráty, jsou nic oproti tomu, kolik budeme muset čekat kol, abychom zase doplnili ty armády. No, prostě ta v tuhle chvíli je ta hra v takové fázi a máme takové jednotky, rozhodné vítězství, ok. Růzhordy jenom, super. Sice jsme teda odmítli dar chaosu, ale hele, to byste taky mohli porazit, ne? Běžte na ně. Aha. Se to nepočítá. To je dobrý vědět. A nebo on se stáhl možná. Ale tak on tam byly tři, nejenom regimenty. Tam byl on, nějaký kapitán nebo něco a ještě něco jsme neviděli, myslím. To budeme se dohnat sami. To bude člověk nahánět jednoho blbýho šlechtice někde po mapě. Rozhodné vítězství. OK. A za chvilku budou mít ztráty teda, to je dobře. A tady nic, tady někde ta armáda asi. Tak. Jo, ta hra je teď v takové fázi, že prostě. Tak, ještě jedno kolo. Se už moc nevyplatí bojovat. No. Kde máme stádo? Se vrátilo k nám? Počkej, ale vy jste ho nezničili úplně. Oni ho nezničili. To je to, že vy zadáte cíl na stádo. Oni s ním vybojují tu jednu bitvu. Ale už ho nechají bejt. Tak co? Už mají ztráty. Zadáme to automaticky. 217, to je stejně jako 217 ztrát. To je, Kargar byl na tom. Bojoval proti těm armádám, ten je zraněný, to je jasný. Přišli jsme u někoho? Kargar to skoro schytal, dobrý. A tady Růst. OK. Růst si vezmeme, peníze nepotřebujeme.
Dobrý, brokal jsme zničili. Ten nám ležel dlouho. To byl takový trn v patě. Podklikneme to. Volání vřeštícího stáda. Neudělat nic, myslím, že volání růz hordy. Vyslyšet volání. Tak, můžeme se přesunout semhle. A štěstí tam zbývá kousek. Stádo nás dožene, hád nás taky dožene nějak. Ale tady má tu armádu. Oh, ta schytává docela slušný, tady je kolik procent? 64 nákaza chaosu. Že bychom tam poslali stáda na ně. Kolik? Tenhle by to mohl, suš by to mohl zničit. Příští kolo utrpí jaký ztráty? 54, jenom po dvou. To nevím, jestli by suš dal. Když to nedá suš. Tak to dá Kargar, možná ten zbytek. Uvidíme. To je jediný, k čemu jsou ty stáda tak vhodný. Hele, my si je možná naženeme tady k sobě. To bude úplně krásný. To bude úplně krásný. A bychom mohli dát přepadový postavení, ale my tam nedojedeme s přepadovým postavením. To je daleko ještě. No nic, my dojedeme, co to je Malagor. S Malagorem bychom mohli útočit, ten má hodně pěchoty. Když to bude přepad. Ale dojedeme sem, dáme skrytej tábor a... Děj se vůle boží. Tak. Teď se bychom mohli zkusit blokovat armádu. Zpomalení, úspěch, výborně. Ale teď to hrajeme skoro profesionálně, že jo? Přímo mezi nás. Přímo mezi nás zapadl. Přímo mezi... Jedna naše skrývající se spečka byla odhalena. Nejenom jedna, byly odhaleny dvě. A to mi vůbec nevadí. Protože se chystá boj, kolik máme, 22 minut v díle. A my si konečně zabojujeme. Ty přepady aspoň jsou takový zábavný. Bestiální sklony. Kolik je to kol? 3 kola, pomalej pohyb. Všichni musí do boje, obrana z boje zblízka ne, vitalita v boji ne, růzhor, ty kráso, to jsou docela blbý ty. Jo, tohle nechci, protože růz hordy, že jo, mínus. Tohle nechci, protože budu bojovat, vitalita v boji unavená, to nechci. Tohle, obrana v boji zblízka, budu bojovat, to nechci. A tohle, já se pak budu po boji pohybovat, že jo, potřebuji se co nejrychleji teďka dostat k Marienburgu. Ale to je taky nejmíň, jakoby, co mě ubližuje. Bestiální sklony dáme. Výborně. HD, ty bys mohl... To je Boris? To není Boris, že jo? To je Ralf. Okay. Mohli bychom na někoho tady zautočit? Zkusit s tím HDem? Akce hrdin. Útok na jednotky. Máme 69% šanci. Můžeme zautočit na jednotky. Na koho zautočíme? Můžeme zautočit na nějaký ty rytíře. Mění se ta šance s ohledem na kvalitu jednotek. Třeba tyhle jsou nejhorší jednotky. Evidentně nemění, což je trošku hloupost, ale dobře. Čiže ta šance by měla být jiná v případě, že se snažíme zranit říšský rytířek, což jsou elitní jednotky říše. A než nějaký kopíníky, nějaký obyčejný brance, prostě s lehkým výcvikem, to nevím. Dáme říšský rytíře, protože to je samozřejmě jejich jakoby nejlepší jednotka. Možná by se hodili i průkopníci z granátomety. What the fuck? Vzhledem k tomu, že to jsou střelecké jízdní jednotky, se kterými bychom mohli mít problém, ale neúspěch. Výborně, had nesklamal, on i s 69% šancí na úspěch neuspěje.
Já tady myslím, že ještě ne, tady už mu nemůžu dát bodík, jo, tady jsem mu dal tohle z toho šance hrdiny na úspěch při akci plus 8%, to je jediný, co mu pomáhá, co zachraňuje. Tohle by mě zajímalo, jestliže mu pomůže i na té velké mapě v pohybu. Předpokládám, že ne, že to je jenom při boji a na té velké mapě je to jenom, co se efektu týče, tvrdák. Doba uzdravení zranění, to mě úplně neto, dobíjení kouzel, to mě neto, šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny, dáme tohle teďka. Výborně, tak, řešit to, stádo je na cestě, my budeme útočit s Kazrakem asi, nebo s Malagorem, ono to je jedno, on stejně uteče, že jo, teďka. Budeme útočit s, Dago, s tím, s Malagorem. Jo, všichni mají zuřivost pohodě, tak to je jedno, s kým zautočíme, ale na to přepadení bude asi lepší, na to přepadení bude asi lepší Malagor, ne? Nebo zase na druhou stranu, on má 4 regimenty říšských rytířů, který mají zbroj a štít a my máme tady, kolik, 6-7 regimentů Bestigorů, kteří mají zbroj prorážející, což je lepší než 4 regimenty tady. Zase na druhou stranu, stejně se nám tam víc těch regimentů vedle sebe nevleze, že jo? Co mám naše za jednotky? Většinou pěchotu. Ale zautočíme Malagorem. Protože Kazrak má level 30 už, tak bychom to mohli i u Malagora trošku zvednout. Tak, ale neutekl. Samozřejmě tohle bych řešil běžně automaticky, že jo? To nemá cenu bojovat, ale je to přepadení. A fakt jsme nebojovali už strašně dlouho. Tak aspoň se pokocháme, že jo, já stejně ty bitvy hraju spíš jakoby na efekt a na kochání sem, že se mi to líbí, jak je to udělaný a fakt mě trošku štve, že člověk má takhle krásnou hru, která je hezky udělaná, fakt je to efektní, až filmově zpracovaný a vy stejně, když chcete bojovat nějak efektivně, musíte trávit většinu času prostě v ptačí perspektivě a máte z toho absolutní prd, takže jediné, co vám pak zbývá, třeba si uložit replay a koukat na to ze záznamu, což je jako, to je dobrý, no. Dík, nechci. Uvidíme, jestli se to nahraje dneska ještě. No. Protipěchotní smyčka Razorgoru, to by taky byl špatný mít. Tam dva hrdiny, s těma si Kazrak, teda Malagor poradí, vyšleme i dha, zkusíme štěstí. Dobrý. Obrovská armáda, ale neskutečně obrovská armáda, bestý. Čekajte, tak kolik se nám tam dalo armád, jo? Tady máme teda armádu Malagora, ta končí tady. Tady začíná armáda Khargarova. Tohle prostě nechápu, jo? Vy máte 3 armády, které se účastní boje. Za A, proč, když se stejně můžou účastnit pouze 2 armády, protože evidentně se mi účastní boje. Počkej, nepřicházejí posily? Přicházejí posily. OK, dobře, tak tady přichází Kazrak. Dobře, tak to jo. Ale stejně se tam nevleze se tam všechno, že jo? Furt mě štve to, že si nemůžu vybrat, které jednotky. Jo, místo, abych tady měl plnou, abych tady měl Kazrakovou armádu v plné síle, tak tady mám polorozbitý stádo. Úžasný. Zase samozřejmě jsou u toho tady šmejda, tam se blbě rozestavují ty armády, ty regimenty. Vás pošleme semhle, vy půjdete takhle na ně. Čekej, vás ještě ne. Tak, vás natočíme, jasně, sem, ale budeme to zadávat už teďka. Nemůžeme to zadávat teďka, škoda. Jezdectvo, hele, máme tady 3 stáda Centigorů. Kdo to je?
Poníci strachu, zabijáši koňáci a rychlí a zbysilí. Vy zatočíte na jejich jezdectvo a na jejich kavalérii, ok? Pánové. Pánové a dámy. Tak. Otázka je jak, protože oni tam toho mají docela dost. Jestli dva regimenty poslat na tohle a jeden regiment na tohle, anebo dva regimenty na tohle a jeden na tohle. Možná bychom mohli poslat harpie. Jasně, pošleme dva regimenty na jezdectvo, jeden regiment na tohle a harpie na to pošleme. To je v pohodě, to jsou slabé jednotky ty. Harpie to zvládnou. Harpie to zvládnou, to se nemusíme bát. Střelci by si mohli poradit tady s tou jejich pěchotou. Třeba, že? Kdyby se chtěli posunout, tak, OK. Dha, drtič kostí, půjde zdrtit jejich... jejich hrdiny. A Malgor bude takové prostředce sílat kouzla. A pošleme v plné síle hambaládou z houbu a drtilepy. Vy se vrhnete asi na halapartníky, to jsou taky jako jejich nejlepší pěší jednotky. A zároveň tam prdneme smečku gorů, ty jsou mimochodem nepojmenovaní, takže kdyby byl zájem, není problém. A pak tady máme kopí smrti se sekerama, ale vás necháme v záloze, protože vy jste takový, vy jste goři jenom, to jsou goři, že jo? Myslím, že jsou to goři, ungoři jsou slabí, ok. Ungoři myslím, že jsem až na střelce, protože to jsou jediní střelci snad, který oni mají, kromě centigorů se sekarama, což je k ničemu víceméně. Tak střelci jsou všichni. Ok. A počkej, ještě tam pošleme teda... Já jsem poslal sem. Tebe pošlu tady za Malagora. Tak, vy zautočíte na tyhle ty kamarádičky a... To je všechno? Kolik jich mám? Jedna, dva, jo, dobrý, to je všechno. A... Jo, oni jsou dobrý proti pěchotě, ne? Že jo? Zbroj prorážející. OK, ale bouřlivý... Co s váma? Já jsem myslel, že vás pošlu... A tady jsou střelci, to je blbý. A tam jsou halapartníci, taky není úplně nejlepší. A... Pošleme vás proti těm jezdcům. Tak. A... Ono se toho sem stejně víc už moc jako nevejde. Takže to tady dáme tak jako nějak, aby se neřeklo. Jakože aby to tady tak nějak bylo. A uvidíme. Třeba zavoláme posily. Takhle. To už je jedno. Tak, já hrdinu necháme vzadu, protože ten je těžce zraněný. Ich, a můžeme zahájit bitvu, můžeme to zapauzovat hnedka. Rozdáme rozkazy. Následovně. Tak. Minotauři. Jedni. Druzí. Bestigoři. Super. Střelci. Vy jste mohli na ty kopíníky, ty mají štíty, tak halapartníky. Zasypat je trošku sprškou. A ty bys mohl seslat katagenezi. Oni se rychle obrátějí. Teď otázka, jestli půjdou do protiútoku nebo ne. Ale dáme to takhle. Uvidíme, to se šle. Dha drtič kostí okamžitě zautočí na Dagoberta. Vy zautočíte taky sem, ale dobře. To je tak nějak všechno, co jsem chtěl tady prosím pěkně udělat. A teď se můžeme... Hej, hezký. Nastavíme kameru. Klapka! Action! Au!
menší souboj. Zdrhaj. Ho, minotauři. Ty kráso, harpy to tam taky dobře krotí. Ty harpy budou docela dobrý nějaký to pronásledování těch jednotek. Ty jole, ungorští střelci. Wow. Wow, to bylo asi nejrychlejší vítězství. Přepadení. Tohle je ten dha. Ty kráso, jak to bych utíkal taky. Jo, jo. Hezky vás upustil. Je paráda. Je paráda. Škoda, jako mohlo to trvat díl, no. Mohlo to trvat díl, protože jsem ani nestihl se pořádně pokochat. Ani nestihneme zničit, ani Kazrak nestihl přijet, ale... Teď se tady přijel. Centigoři s vracíma sekerama tady jsou a... Kazrak, její Kazrak přišel, její Kazrak, víte, že se to nevyšlo, jo. Vlastně nesmysl, bych radši vyměnil celou tuhle armádu za Kazraků. Končit bitvu, rozhodné vítězství, schválně kolik jsme měli ztrát. 8 ztrát. No, to není tak nejhorší. No a doženeme je. Kazraková armáda je dožene. Vzhledem tomu, že se neúčastnila boje, tak... Hele, ty tam, co čumíš na můj sekáček? Co? Nechceš si ho obšpíznout? Ty překlady jsou občas zajímavý. Obšpíznout, to je super. To je super slovo. Občas se objeví rádce a nabídne hráči informace. Chrápe a sežere nám všechny gobáče, ale v boji je ta velká svině dobrá. Orčí válečný šéf vypráví o obrovi svého kmene. Ne, no to je jasný, jo. Obrové mají rádi gobáče, ale v bitvě jsou super. V bitvě jsou k nezaplacení, což můžu potvrdit, i přesto, že jsem žádnýho nikdy v bitvě neměl. Ach, a, tak šup, podíváme se akorát na to, na závěr té bitvy, na to zhodnocení. Hele, tyjo, 101 zabili, what the fuck, jak to mohli stihnout, to není možný. To není možný, to není možný, to není možný. Ne, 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 tomu nevěřím. 101, že by stihli zabít. To je blbost. What the fuck. To je zvláštní. 8 ztrát, tak to je krásný, to je snad nejméně ztrát z takových bitvy, který jsem měl, ale fakt, že ten přepad je o něčem jiným než klasická bitva nebo dobývání, že jo. V tom dobývání myslím, že to automatické řešení dává strašně velké ztráty, ale myslím, že jako když to člověk hraje sám, nebo aspoň v mém případě, když to hraju sám, tak ty ztráty by byly srovnatelné, ne, ale o něco vyšší. Teď na něj koukám, to je strašně krásný, jak to říct, krásná rouba, zbroj, má zbroj tam i. Doplníme nebo celková přízeň, ne, zuzuřivost nebudeme snižovat, velení, doplňovat potřebujeme, ale potřebujeme doplňovat něco málo, ok, doplníme. Tak, Malagor, to je krásný, Kazrak ho dobije, to je ještě hezčí, automaticky, Pesani to schytali zase, 33 ztrát, 33 ztrát na 135. A občas to hapruje, ale většinou je to lepší. Většinou je to lepší to automatické řešení. Tak, hele, skrytej, ty se změň cíl na tohle šmejda a ty jsi zpomalil už ty až příští kolo. Odkryjeme kolo. Vybereme tady nějaký bodíky a vylepšíme to útok zblízka pro bestie, nestvůrnou pěchotu a obry, nemáme žádný takovýhle seran, divize apokalypsy, útok zblízka, a dha dostane vroubkované ne, dha dostane trošku neskrotný letovský obr na příboji zblízka. Já jsem ještě pořádně neotestoval v boji zatím. Vždycky zvítězil víceméně. Tak já nevím, jestli mu dávat do obrany něco, nebo hele, dáme mu do obrany. Tady obrana přibojí zblízka, to má tak trošku zajištěný, co se obrany týče. Máme kolo.
Rozhodné vítězství našeho stáda, to je krásný. Dobrý, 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 ten se nám tady nabídl, to zabijeme. 53%, 1066. Úspěch, výborně. Prej, dej háda do armády, no to víš, že jsem potřeboval jako agenta, ne v armádě. Armáda se bez něj obejde. Ale armáda se neobejde bez agenta v téhle fázi už. Je spousta těch jejich pitomých agentů, kterými během oblíhání vždycky zraní půlku armády. Nic, halejte se. Naše cíle jsou jasný. Naše cíle jsou dobít Marienburg a pak najít Borise a zabít ho. Nebo ho zranit, nebo co. Takže Marienburg má už jenom dvě sídla, pravděpodobně. Možná tady bude nějaký třetí asi, nebo já nevím. To si dá asi zjistit diplomacii, ne? Sídla Marienburg. Pět sídel, OK, tak jich tam ještě pár bude. Marienburg je tady. Tady a severní pustiny ještě vlastní. OK, takže tady dvě sídla, tady tři sídla. Dobře, to je dobrý vědět. Já nevím, asi to zahraju sám, víceméně dobiju tuhle tu věc a pak si zahrajeme video a dobijeme tohle, nebo nějak to uděláme. A pak uděláme nějak video těsně předtím, než najdu Borise, protože to bude asi trošku zdlouhavý a bude to nudný. Nudnější asi než tohlensto. Teď jsme ho tady měli na mužce, ale bylo by to, museli bychom odejít z brokelu, že jo, oblíhání a tak dále, tak dále. Nevadí, halejte se. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer. Z našeho let's play za bestie. My se blížíme ke zdárnému konci. Takže tohle to budeme mít za sebou a budeme se moc pak věnovat elfům ještě zbývající sérii. Vůbec netuším, jestli budu obnovovat říši, to netuším, nevím, fakt záleží, jak bude chuť, jak bude čas a spíš, co bude za nový hry, protože spíš bych se chtěl podívat po něčem novým do budoucna a to je všechno. Takže ještě jednou moc díky a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.